Čau. Valmes Praze. A Poličná. Hlavně, že vás upozorňuju, že to je stezka, že? To je. Neschovávej se. To se to dělá. Jo. A pojďte normálně. To dávám do souvislosti. Se vás už je přišla, páni. Rádi? Jo, to jsme. Ale mohlo. Tam. No nikdo. Aha. Pojďte, tady se pojď, tady je ten hlavní pohled na Prahu. Renča ti ho povídá celou cestu do Prahy určitě. Ne? Pojede vlak, ale pojede další. Na to se všechno stálo. Nebo takhle proti tomu. Aby tam byla voda, most, všechno. Jo, a i Havel. Několik tam to udělej. A to nepřede auto. Pozor auto.